Takže ahoj, já jsem, já ještě nemám jméno, to mě málo moc dlouho. No, to jenom, vlastně moje majitelka si teď udělala svůj nový YouTube kanál a jestli si říkáte, ale to nevidíte, tak tady mám krev, protože vlastně má zranění na koleno, takže mi stala krev. Tak, ale vlastně, protože mám rád Pokémon pečopáky, tak to bude takový channel, kde bude všecko. Hry, vlogy, Pokémony, pečopák, prostě všecko. A můj nejoblíbenější Pokémon je Raichu. To mám 5krát nevím. A jestli tam budu jmenovat, měla by se tam mít Pokéela, teda jestli tam bude ještě toto. Takže se těšte, bude to tam moc lepší a možná se ptáte, proč v opise Eli nedává videa, ona je na Kypru. A tak zítra nebo pozítří už bych měli dojet. A vlastně tak čau.